Děkuji, že jste přišli se podívat. Jsou to polní podmínky, podmínky staveniště, ale to asi nevadí. Začal bych asi trošku šířeji s tím, že se nacházíme na velice zajímavém historickém místě spjatém právě s minulostí města a některé ty historické prvky dochované jsou vidět dobře a některé musí odhalit právě archeologie. Takže jsme, jak jistě víte, v těsném sousedství schodiště Bono Publico, které vzniklo v dnešní podobě někdy ke konci 30. let 19. století, ale nicméně na místě starších předchůdců, na místě vstupního koridoru do města, který vedl od Orlice vlastně nahoru takzvanou rybářskou brankou do města. Takže to je skutečně historický vstup, který je doložen patrně už ve 14. století. V této podobě fungoval v podstatě až do století 18. a 19., kdy vzniklo to dnešní kryté schodiště. To je první důležitý moment. A teď, co tady můžete v té sondě vidět? Nejzajímavější je právě tato sonda, kde můžete pozorovat starší opukové zdivo, nebo dá se říct základ stávajícího schodiště. Pardon, pěkně je tady vidět starší část, která je zděná z opuky. Opuka to byl vlastně jeden ze zdejších tradičních materiálů. A zajímavé je, že ten stavební materiál byl získán pro tuto stavbu při rozebrání starších částí opevnění, konkrétně takzvané parkánové hradby, která probíhala v podstatě někde zhruba v těchto místech a na druhé straně si ji podařilo před těmi necelými 10 lety zachytit. Nalezí z období renesance 16. 17. století, takže chtěl bych třeba upozornit na krásně zdobenou keramiku. Jo, když se podíváte, je to nějaký džbán, kus džbánu, polévaný, lesklý a zdobený vlnicí a vlastně nějakým radélkem. Ten lesk měl napodobovat kovové nádoby. Jo, takže v podstatě je to vlastně napodobení na nějakých třeba cínových džbánů, tak jak to v té době bylo obvyklé. Případně to napodobuje luxusní keramiku, luxusní kameninu, která se k nám dovážela z oblasti dnešního Saska nebo dnešního Německa.